amatérský fotbal dostal zelenou. Na trávníku jsou v rámci organizovaných tréninků k vidění už i hráči tišnovského klubu. První tréninky po koronavirové přestávce mají za sebou v týdnu od 11. května všechny oddíly amatérského fotbalového klubu Tišnov. Začali jsme trénovat v menších skupinkách s tím, že hráči přichází a odchází ve lůžkách. Poprosili jsme rodiče, aby s hráči nechodili nebo jenom tady vysadili nebo nezdržovali se přímo v areálu. S tím, že každý má povinnosti donést svůj balón, doma si ho potom vydezinfikovat, ošetřit a pomůcky, které používáme, zase má u sebe trenér a ty potom vydezinfikuje a znovu používáme. Na hřiště přichází z domova rovnou oblečení do sportovního, jen se přezují. Zázemí k dispozici prozatím z nařízení vlády nemají. Žádný šatny, žádný sprchy, ani záchod mobilní jsme nezřizovali, protože bychom ho museli neustále dezinfikovat a rodičům jsme to takhle poslali do e-mailu nebo zatelefonovali tak, aby na to byli připraveni. Trenéři svým svěřencům během nucené pauzy ordinovali individuální trénink. Ten klasický s míčem na hřišti ale nic nenahradí. My jsme vlastně komunikovali přes skupinu WhatsAppovou, klukům jsme posílali videa, jak trénovat techniku, posílali jsme jim různé kondiční posilování, cvičení, jak by se mohli zlepšit v tom individuálním tréninku. Chtěli jsme po nich, ať nám pošlou nějaké videa, co kdo dělá. Někteří měli fotbalové věci, někteří nám tam posílali nějaké gymnastické ukázky, někteří jak jezdili na kole, jak chodili s rodiči na vycházky, takže myslím si, že kluci nějakou aktivitu měli. Návrat do obvyklého režimu si pochvalují jak hráči, tak trenéři. Kluci mají podle šéftrenéra velkou chuť do fotbalu. Na první zápasy si ovšem budou muset ještě počkat. Hráči se těší, až si budou moct zahrát proti soupeřům nebo i klidně proti sobě. My jsme se domluvili, že do 25. než dojde k dalšímu rozvolňování, žádný utkání přátelských hrát nebudeme. Amatérské fotbalové soutěže v České republice byly kvůli pandemii předčasně ukončeny. Pořadí zůstává podle stavu k 8. dubnu. Kluby nepostupují ani nesestupují. Nová sezóna by měla začít ve druhé polovině srpna.